taky ještě nedodělám videorozbor o Londýnu a hnedka Jeremy dropne další spoiler v podání obrázku. Jo, nedělám si srandu. Jeremy Zak evidentně tu pauzu nechce a tak nám postupně bude ukazovat, jak novější animace bude v šesté sérii vypadat. Já jsem v šoku, jak to vypadá. Jako takhle, vypadá to sakra dobře. Pokud jste měli rádi animaci ve filmu, tak šestá série bude na podobný princip. A já jsem rozhodně v očekávání, jako mrzí mě, že animace se takhle náhle změní. Přeci jen je to opravdu během okamžiku. A jo, máme se na co připravit. Ještě když si rozebereme obrázek, tak vidíme Marinette v jejím novějším outfitu, tedy jejím novějším oblečení. Jak nám Jeremy před několika měsíci sdílil Marinettinu změnu podání animací. Pokud se nemýlím, tak takhle Marinette měla kdysi dávno vypadat, ale nejsem si na 100% jist. To mi když tak můžete napsat v komentářích, ale každopádně na obrázku si můžeme všimnout, jak Marinette jde po pařížské ulici. Neptejte se mě, prosím, jaká je to ulice, really, já to fakt netuším. Ale můžeme vidět, že animace, jak jsem již říkal, je na podobný princip, co je nám známo ve filmu, už jen kvůli těm autům. Takový ten Škoda Brouk, jakože ta podoba, no také vidíme Notre Dame, celkovou ulici, která je do detailu vytvořena, což si myslím, že vlastně ty detaily, které jsou teď použity, no já si myslím, že šestá série bude, jak jsem již říkal v předešlým videu, pík celého Miracles, už jen díky novější animaci, jako ne každý si zvykne, což je pochopitelný, ale myslím si, že šestá série přivede hodně nových diváků, takže onak tato série vyjde v podzimu tohoto roku, takže se máme na co připravit. No a to je asi z dnešního novinkového videa asi všechno. Co říkáte na tento screenshot v podání pohledu na to, jak bude šestá série vypadat? Líbí se vám? Nebo byste chtěli starou animaci? No vaše názory rád ocením v komentářů, já však budu rád za každý like a hlavně komentář, po případě dodání těch odběrů, jelikož takových cca 70% mě ještě neodebírá, takže to můžete napravit. A také děkuji Alešovi Čelikovskému za podporu formou členství, třetí úroveň mistra Mirákul, no a my se uvidíme a řekl bych, že uslyšíme v dalším videu, čau.